Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího unboxingu u druhé série. Dnes tu máme jeden balíček z Temu a pidi midi balíček z Ali. Takže asi si nejdřív otevřem ten pidi midi balíček z Ali. Takže jdeme na to. A co tam máme, co nás čeká a co nás nemine. A hop. Bordel nepotřebujeme. Tak, co tady máme? Máme tady takovýhle samolepky Opel pro tátu. S tím máme ještě plány. Tam vlastně, jak jsme minulým unboxingu otevírali takový ten to košťátko a takový ten spray, tak to přijde rád na to. A jdeme tady na ten velký balíkos. Jdeme se na ně podívat. Tak, co máme tady, co nás čeká a co nás nemine. Hop. Tak, pojďme na to. Takže máme tady jako první tady máme takovou tu osušku. Tady ta už je docela dost velká. Lepší jak tamta, to jsme měli minulý unboxingu. Je to na auto osuška. Když vlastně pomyčce auto, pěkně to utřete. Je to přímo na to, je to pěkně savý. Takový mikropliš, nebo co to je. Je to pěkně savý. Takže konečně máme pořádný ručníček. Tady máme ještě jednou. To jsem objednával táto do Měrovská už. Doufám, že to videjko nevyjde dříve v září, aby to neviděl. Doufám, že mu to nikdo nevykecá, pokud to neuvidí. Takže tady máme pro něj takhle taky. Tak. Dále tu máme balíček balíku. Hlavně to vnitřek nepoškodit. Tak, co máme tady? Já myslím, že to pošlo aspoň v nějaký krabičce, no. Tak na to musím vymyslet nějakou krabičku. Objednal jsem si takovýhle magnetický byty. Objednal jsem vlastně i tátovi. Taky k narozeninám. Jo, je to fakt vidět. Je tam nějaká... Není to moc silný, ale něco tam je. Není to nějak moc silný, ale něco tam je. Co bych sem chtěl za 37 korun. Já myslím, že to pošlo aspoň nějaký krabičce. Tak to musí nějakou krabičku vymyslet. Tady jsou znova. To jsou právě pro toho tátu. A musím vymyslet nějakou krabičku na to teda. Když teda nejsou schopný to dát do nějaký krabičky, jo? Tady takhle. Vidíte. To samý. Tak. Co tady máme dál? Popravdě už ani nevím, co jsem si objednával. Jo, tady to by měly být takový jakoby suchý zipy, ale nejsou to ty obyčejný. Jsou teda jakoby samolepící z jedné z druhé strany a neměly by být takový obyčejný a jsou to ty jakoby ty magnetický. Jo, že to není jakoby chlupatina, úplně, ale jsou takový ty magnetický, že by měly být jakoby pevnější. Tak uvidíme, jestli to je pravda. Takže v tom balíčku bych měl být 20. Jo. Takže to je tady to. Dále tu máme. Poprodíval už pak, jako, nevím, co jsem se objednával. Takže... Jo. Tady to je taky dárek pro tátu. On je takový kutil, takže jsme ho objednali manželkou takovýhle přípravek. Takový přípravek a je to na odstranění silikonu. Jo. Buď tady máte na odstranění silikonu tady z té strany a tady z té strany vlastně ještě silikon namažete, tak tady s tím pěkně jakoby uhladíte, máte několik jakoby
velikostí rohů a tak dále. Takže to je velmi užitečná věc. To mě top bordely tady. Jo, to jsme objednali. Bráchovi. Ne bráchovi. Tátovi. To je vlastně to, co jsme tady už měli, to je na ty kohoutky, vlastně na povolení kohoutku, akorát tady je asi jiná velikost. A to je dobrý. My zkoušíme, uvidíme. Mělo by to být dvakrát. Je to můj pro bratra. Když to vidíš, tak asi už víš, jeden dárek. Takže máme tady to. Dále, jo, tak dále máme. Je to vlastně, musíš rušit. Takovýhle, nevím, jestli to bude vidět na té kameře, ale takovýhle je vlastně jako flíček. Má to tady takhle poutko a je to vlastně na košeli, když máte, nemůžete to zapnout, tak tam hodíte na flíček tady za to a můžete to pěkně udělat, takže se vám to prodlouží. Jelikož na svatební košeli budu potřebovat, protože můžu dopnout jeden knoflíček u krku, takže to pěkně zamaskujeme tím knoflíčkem. V sadě jsou 1, 2, 3. Tři jsou v sadě. Černý, bílej a bez barvy. Tak, co tu máme dál? Jo. Tenhle to jsem zvědavej. Je to na auto. Je to na Škoda F3. Myslím, že by to pasovalo i na F1, i na F2. Myslím, že i na ovci. Jsou to takové krytky dozadu vlastně na klimušku. Jo, dozadu vlastně pod sedačkama je takový jako výdech vlastně. A to by jsem měl nasadit. Ale já mám jenom takový ten jeden krátký, takže já to budu muset tady takhle nějak šikovně říznout. Mám bohužel na každou stranu jenom jeden pokus, takže budu muset být hodně šikovnej. Takže asi nejspíš nahřát a nějak to pomalečku pěkně šmiknout. Tak, aby to nebylo vidět. Takže já to jsem zvědavý, když se bude pasovat. Určitě dám sem potom nějaký pokračováníčko, jestli tam pasuje nebo ne, jak to dopadlo. Tak. Ještě to pár balíčků máme. Jo, na tady to jsem zvědavej teda. Jestli to funguje. Je to taková kravinka, ale když v autě nemáte moc světla, potřebujete si občas něco přisvítit něčemu, tak jsem si objednal takovýhle USB žárovky. Můžeme si hned vyzkoušet, jestli svítí. Máme tady powerbanku, takže vyzkoušíme a asi nefunguje. Takže jedna nefunguje. Druhá nefunguje. No. Třetí nefunguje. Tak jsem asi naletěl. Možná, že to potřebuje mít jakoby toho. Takže odpojíme tady a vyzkoušíme to tady. Jo, hele, fungujou. Ráda. Potřebovali jenom víc šťávy, takže funguje jedna. Funguje druhá. A funguje třetí a jako docela to dobře svítí.
docela pěkně to svítí. Takže zapojíme si zpátky. Takže to potřeba akorát vní šťávy. A jinak to funguje. Takže to jsme rádi. Takže paráda. Co tu dále máme? Jo. Máme tady... Já jsem takový kutil, takže si objednávám vždycky takový kutilský věci. Tady to by měly být vlastně takovýhle samolepící vlastně oboustranný, pevnější, oboustranka, taková lepší oboustranka, měla by to být magnetická. Jo, takže by měla být odolnější a měla by být lepší. Jelikož jsem taky kutil, tak já to určitě něco využiju. Chtěl jsem to vyzkoušet, takže původně doufám, že to nebyly vyhozeny peníze. A když sahám na to, tak to lepidlo by mohlo být dobrý. Už to lepí takhle jakoby na omak. Takže to. A poslední tady vlastně máme... takovou clonku, je to vlastně clonka na volant. To clonka na volant, máme tady jak někdy rozdělat. A to má jako dárek, takže já to moc jakoby asi nechci rozdělávat. Jestli si to nedá někde, ale jo, dá se to tady. Takže vám to takhle ukážu na videjko. Takže je to taková clonka, kde vlastně tady to dáte vlastně na volant. Vlastně když budete koukat jakoby takhle, tak dáte to také na volant. Aby svítí sluníčko, tak nemá vám pražit na tu zadní část ani na tu přední část. Jo. Vlastně to máme dárek tátovi narozeninám. Také kravinky, plus ještě potom něco vymyslíme. Něco dražšího, ale takové kravinky. On má rád takové kravinky, taky taková hračička. Takže doufám, že mu to udělá radost. Tak. Zas to pěkně zavřem. A by měl jako, že nic. Vy mu to určitě neřeknete. A jinak se to nedozví. Kdo dámy, pánové. Tady z toho videjka úplně všechno. Tady po tom videjku určitě dám pokračování, jak tady to vlastně dopadlo. Jestli to tam pasuje nebo nepasuje. Ale jinak tady z toho rozbalování to je všechno. Budu se na vás těšit u dalších videí, u dalších unboxingů. Druhá série ještě pokračuje, ještě pár videí k druhé sérii bude. Uvidíme, jestli druhá série bude mít úspěch, pokud ano, budeme točit další série. Tak jo, tak já se s vámi loučím. Hezký den, hezkou noc a na viděnou u dalšího videjka. Zatím, páčko! Dámy, pánové, máme tady ten update. Máme tady trošku upravený ten výdech. Takže jdeme to tam nasadit. Po menší úpravě to tam můžeme hezky zasadit. Jo, a pasuje to tam. Jo, paráda. Krásně, po menší úpravě to pasuje. Takže ještě vám ukážu druhou stranu. Takže tady už jsem to teda nasadil, protože tady je ještě blbější přístup. Takže vlastně jenom tady vám ukážu, jak to sedí pěkně. Jo, taky. To pěkně sedí. Teď jsem to pěkně zaostřil, takže teď je to pěkně vidět, jak to pěkně sedí. Tak jo. To je pro tyto videjko všecko, takže na vás se budu těšit zase u dalšího videjka. Tak, páčko!